Zdravím vás, já jsem Nagato a vítám vás u mého dalšího let's play ze hry Warhammer 3 Total War. Rád budem teďka za Kislev, jak jsem slíbil, a patrně bych si zvolil carevnu Katarínu a jak jsem říkal, chtěl bych si tady zvýšit obtížnost. Ne, že by mi to přišlo nějak zvlášť jednoduchý, ale ať je to aspoň nějaká pořádná výzva. Bitvu určitě nechám asi na normální, určitě asi, jo, to je taky dobrý výraz. Vysoká. Nepřátelské frakce mají kromě dalších bonusů také nižší udržovací náklady a verbování jednotek. Takže buď to bude velmi vysoká, anebo vysoká. U velmi vysoké dostává kromě toho ještě další bonusy. By mě zajímalo, co přesně se pod tím skrývá, když už je to tady takhle rozepsané. A u legendární by to bylo nepřátelská frakce. Nepřátelské frakce mohou díky výrazně nižším nákladům na údržbu založit více vojska a rychleji postupovat kampaní. Kromě toho obdrží i další bonusy. Manuální ukládání není v kampani povoleno. Během pozastavení bitvy nelze vydávat příkazy. To by bylo fajn vyhrát to za Kislev na legendárku, ale mně možná bude stačit, když to vyhraju na velmi vysokou. Tak, necháme to takhle, velmi vysoká kampaň, bitva normální, carevna. Máme tady celkem mají zajímavé bonusy. Pokud se podíváte, vliv působící na frakci je takový, že získává oddanost 10 z úspěšných akcí hrdiny Ledové Pany. Vládnutí plus 6, to se bude zatraceně moc hodit. Úroveň hrdiny při naverbování plus 3 pro Ledové Pany, to je taky super. Doba trvání výcviku Ledového dvora, minus 2%. Přesně nevím, co se pod tím skrývá, ale to se určitě dozvíme. Vliv šlechtice, nákaza minus 6, tak to je masakr. Udržovací náklady minus 50% pro Ledovou stráž, armáda šlechtice. Wow, tak to bude dobrý. A základní šance na selhání kouzla minus 50%, takže to asi bude pěkně odsejpat. A já už tady nebudu na nic čekat a spustím kampaň. Tady máme takový menší info o tom, co je to vlastně Kislev, ale myslím, že většina lidí o tom má nějaký hrubý přehled nebo představu o tom, co to Kislev je. Je to taková frakce smíšená z Polska a Ruska. Možná ještě nějakých jiných slovanských národů, jsou tady třeba ukřídlení husaři, nemají ale jak ti polští dvě křídla, mají pouze jedno a je tam hromada medvědů. Za tuhle frakci jsme prakticky hráli už v prologu, akorát, že tam jsme byli takový hodně okleštění a někomu přišlo strašně vtipný to, že nám to pořád vykládá, jak to vlastně hrát, mohli tam dát nějakou možnost vypnutí těch blbých hrad. False news has arrived before me. They believe Ursun is already dead. My proposition will require a delicate touch. I speak the truth. Your god is not dead. He lies in the realm of chaos, a captive of the Shadow Lord. It is no lie. For one drop of Ursun's blood, I can help you save him. Choose your last words wisely, old man. Through your bloodline, you and the bear are one. See past your grief. Search your heart. Our Ursun is alive. He speaks the truth. He speaks the truth. Silence! We have lost what is most precious. Many say I am at fault, that I no longer have the right to sit on this throne. So I stand. I stand with my people, all of you. And if it comes to it, I shall die with my people. We have been blinded by grief.
Ursun lives. And while he fights to draw breath, we fight for him! For Ursun! For Kislev! For Ursun! For Kislev! Ursun! Kislev! For Ursun! For Kislev! For Ursun! For Kislev! For Ursun! Kislev marches north, into hell. Wow, tak to bylo hodně povedený. Zatím se mi to ze všech těch interlí bylo nejvíc. Jo, teď nám vysvětlují, co bude naším úkolem, ale to bude zase stejné jako v předchozích dvou kampaních. Co to za hraje? To jsou nějací norskaní. They have taken Gerslev. Slay the trespassers. These incursions and the endless winter have sown doubt in the subjects of your burgeoning reign. Followers of the great orthodoxy resent your rule. Pacify such malcontents through diplomatic means or martial might. Kostaltin, the supreme patriarch of Ursun's cult, is the instigator of this rebellious feeling. He must be dealt with. If left to fester, it shall cause a schism from which Kislev will never recover. Fortunately, there are allies to be found on our borders, to the west and south. Foster alliances with the Empire and those Kislevite tribes who have always been loyal to your bloodline. There is much to do, Your Highness, if the Motherland is to be secured and your God saved. Let us begin. No, my se do toho určitě dáme, ježišmarja, tak to je teda fofr. Co tady máme? Ledový dvůr, domovina. Kislevské frakce získávají oddanost svých lidí s pomocí různých úkonů, například bojem proti chaosu nebo výstavbou náboženských budov. Využití ji pak mohou ke vzývání domoviny, jež je spojeno s jedním z mnoha kislevských bohů. Ledový dvůr. Mocné hrdinky z řad ledových panen a čarodějnic cvičí u ledového dvora, kde je pak možné je naverbovat. Jejich výcvik však vyžaduje čas. Rozhodnutí, která při něm učiníš, ovlivní vlastnosti dané postavy. Wow, tak to budeme mít asi hromadu zvrácených ženských. A pak tady dále máme atamani. Kislevští vládci mohou jmenovat atamany do pozic správců od vládaných provincií. Atamanský správce pak oblasti, na níž dohlíží, poskytuje různé bonusy. Tak to je zajímavá mechanika. Teď otázka je, jak to funguje v praxi. Tady máme domovina. Co můžeme dělat s domovinou? Máme 100 bodů oddanosti. Zatím nám je nikdo ani nezískává. A jak se to tady zpracovává? Saliak je bohyně léčení útěchy, která učí zdravému rozumu a správnému pečování. Ale ty jejíž čas přišel nezachrání. Das. Byl to Das, bůh ohně a slunce, kdo ukradl slunci oheň a dal jej prastarým válečnickým náčelníkům. Wow, tak to je nějaký Prometheus. Thor je bůh hromu a blesku, je uctíván jako válečnický bůh, který při vytváření blesku rozštěpuje nebe. Wow. Mnoho myslících závisí... Co? V mnoha myslích závisí osud Kisleva na přízní štěstí medvědího boha Ursuna. Wow. Tak, co nám je schopen dát Ursun? Získání podporovatele 5 při okupování sídla. Způsobuje přirozené ztráty nepřátelským vojskům na tvém území. Tak to je hodně dobrý. Schopnost armády, hořkost zimy, všechna vojska. A co si pod tím mám představit? Velení minus 8, rychlost minus 25%, vitalita za sekundu plus 1%. Aha. Takže to vypadá, že to nepřátelé zpomalí, snížím to velení, ale budou se nějakým způsobem budou odpočívat. Krása, co nám dává Thor. Jo. Získání podporovatele 2.
při boji v bitvě, schopnost armády Medvědí hněv, všechna vojska. Medvědí hněv nám dává základní zranění zbraní 50% a průrazné zranění plus 50% navrch. To je taky dobrý. Útok zblízka plus 5% všechna vojska, tak to je taky dobrý. To je hodně dobrý. A DAS. Náš Prometheus Polska nám dává získání podporovatele 1 při stavbě budovy. Příjmy z obchodu plus 15%, příjmy ze všech budov plus 8. To je hodně dobrý. Získání podporovatele plus 1 při dosažení nové úrovně postavy. Růst plus 20, rychlost doplňování ztrát jednotek. Jo. Co to je tady? Akce přivrženců, tvůj protivník nemá dostatek podporovatelů. Podporovatelé, mezi Ledovým dvorem a Velkou církví zuří duchovní spor o domovinu a oddanost jejich obyvatel. No dobře tě. Převaha, věrných 600. A při stavbě budovy? Jo. Při okupování Thor, při boji v bitvě. Tak já bych asi teďka vzýval Thora, budeme hodně bojovat. A uvidíme, jakým způsobem využijeme ten bonus, který nám to dává. Co máme tady za budovu? Tohle to nám dává jenom kosary. Tohle na obrněné kosary, ti jsou dobří. A pak na strelce. Jo. Ale to by bylo super vylepšit v nějakém menším městě. Tohle jde taky jenom na třetí úroveň. Je tady něco, co můžeme postavit a zároveň je to růst plus 30. Příjmy z obchodu, celá frakce, příjmy z trhů, generované příjmy, to je, vypadá hodně zajímavé. Tohle co? Hladomorná církve, získaná oddanost 1, získaní podporovatele 1, vládnutí plus 2, nákaza minus 2. Takže pokud budeme mít velké území, tak asi nebude problém tomu Rasputinovi z Kyslevana trhnout prdel. Tady máme předpršně. Zásoby při obraně, přirozené ztráty. Jo. To je hodně dobrý, vládnutí plus 1. To tady asi určitě postavíme. Ale co bych postavil tady? Tady si postavíme něco jako obchodovatelný zdroj. Asi vylepším toto, protože jak sleduju tak nějak ty budovy, tak stejně tady asi zaplníme všechny pozice a nebudeme pak ani vědět, co tady dál stavět. Tak, tady máme naše první nepřátelé, takže vezmeme carevnu Katarínu a půjdeme nakopat tady tyhle ty bezbožné Norskany. Rozhodné vítězství, to si samozřejmě vybojujeme, a co to tady mají za humus. Jo, mají tady ty dikobrazy, pak tady mají co, maroderští lovci, jo, toho bojím, ty bláho, jdeme do bitvy. Už se nemůžu dočkat, až budeme moct prostě jenom tak nazdař Bůh poslat naši carevnu Katarínu dopředu a sledovat, jak tam bude zamazávat jednu nepřátelskou jednotku za druhou. Ale teďka asi na tom prvním levelu toho chudina moc nezmůže, takže se budeme muset obrátit na naše hrdiné vojáky. Máme tu jednu jednotku obrněných kosarů, pak tam máme dvě jednotky kosary oboruční zbraně. To jsme tehdy ani neměli, ne? V tom prologu, ale teď si nejsem sakra jistý. Jo, takže vás dáme tady a zahajíme rozmisťování a rovnou zahajíme bitvu. Kde jsi, carevno? Jo, pojď třeba sem. Jo, kokka ti bude hlídat záda a tihle experti jsou tady. Super. Tak, ty můžeš být třeba tady, pokud se na tebe nabalijou, tak kosaři aspoň získají nějaký dobrý levely. My vyjedeme našema husarama dopředu. Ta jednotka je strašně dobrá. Hrozně jsem se na ní těšil, ale jak jsem viděl, jak cinčoví rytíři vydrtili dvě jednotky mých okřídlených husarů, tak jsem z toho byl úplně v řití. A toto myslím, že ještě byla ta vylepšená verze, že to nebyly tady tihle základní chudáci. A tohle to necháme, až doběhnou. Au! Ledové stráže taky střílí. No oni vlastně střílejou i ti s těma kopíma, nebo halapartnama, no, říkejte tomu jak chcete. Tohle je co? Jo, takže to dáme tady těmhle s těm. A nachystáme si kavalérii, že s ní zautočíme na jeho střelce. A rovnou je tam pošlem. Dobrý. Tohle je vlastně co? Rychlost? Jo. Tak jim snížíme rychlost. To je teďka strašně důležitý, když stojí. A Ježíš Maria.
Jojo. Vy se otočte. Ježišmarja, kam mě to zase portlo. Dobrý. Naše jízda si s něma hravě pohrála. Ale naše carevna je tam celkem v ohrožení života, jak na to koukám. Jojo. To mi říkají, že aj oni mají pěchota s pistolemi a velkými palcáty. No tak to mi ho vyndej. To se mi líbí. Nádhera. Jo, pozabíjej je. Tak, vezmeme asi veškerou pěchotu a pošleme na jeho generála. Jojo. Snížíme mu rychlost pohybu. Super. Vy můžete jít tamhle. Jo. Carevno. Spoukni ho na zem, prosím tě. Jo, nespad. Ale naše pěchota ho zabije, takže... No je to super, když takhle si můžete spolehnout na vaši pěchotu, že někoho zabije. Takže jako kdyby to byli střelci. Protože většinou ta pěchota není v takovýchto situacích moc efektivní, pokud teda třeba nemáte pěchotu lesních elfů, protože ta jejich pěchota je extrémně rychlá. Nebo samozřejmě slanešovu, že? Tak, zpomalíme toho idiota, ať máme nějaké zkušenosti. Tak, je po něm. Končíme bitvu a popojedeme. Ztratili jsme dva chlapy. Ti se asi střelili do nohy puškama, nebo těžko říct, co se jim zrovna stalo. Dva. Jo. Tak asi chtěli objímat jich roztomilý dikobrazy, takže... Budeme muset udělat nějaká protiopatření proti objímání dikobrazů do další epizody. Doufám, že je tam na to aspoň nějaká technologie. A když jsme u těch technologií, tak mě napadá, že jsem se na ně ani nepodíval. Takže jsou asi klasický idiot. Kašlu na to. Tak, máme tady rozhodné vítězství a máme tady popravy zajace. Sajlak se postará, jo, postará se, že bychom si doplnili 35% z těch dvou mrtvých a dát zajacu milost. Jo, obětovat zajace, to se mi líbí, to budeme asi dělat často. Tak, Kislev, super. Líbí se mi, že Kislev je prostě jenom jedna provincie. Jako jedno město. Tohle je co? Ty seš Evelina Bepčuk. Pepčuk. Kurňa, ženská. Kousavý vichr. Blablabla. Prozemnice ledové královny. Zvyšuje způsobené... Jo, takhle. Pak je tu medvěd. Ukrást technologii. Zvýšit přímý útok na jednotky. Blizzard. A co má naše carevna vůbec za kouzla, protože jestli jsou ta kouzla stejná, tak nevidím nejmenší důvod. Ne, nejsou stejná, takže je budeme moct dát dohromady, to je super. Tak, polibek ledové pany. Pana. Vezmeme carevnu a musíme se rozmyslet, kam sakra potáhneme. Já bych šel na ten Gerslev, když už je to teda nepřátelská provincie. Norskanů tady v srdci Kisleva, takže nejdřív vypráskáme tyhle zmetky a pak se půjdeme hledět něčeho dalšího. Zároveň co jsem četl, jak vyšel teďka nedávno patch 1.2, tak by mělo být možné pro počítače stavět ty budovy proti riftu. To by bylo neskutečně super. Doufám, že tak počítač učiní a že už tady nebude takový shitstorm. My tady nemáme žádnou nákazu, veřejný pořádek je v rámci možností v pořádku, to nějakým způsobem srovnáme. Takže dáme plus 5% přímý z budov. Pak tu máme technologie. Ty bylo. Jo, takže Prague, Erengrad, Kislev, země. Wow. Chladírna. Ta chladírna by se možná hodila, protože... nám dává nějaký ten boost do růstu. Tady máme taky v léčení, to se bude taky hodit. Pirátské zbraně, dosah 10% pro kyslevské jednotky. Tak to mi ho vyndej, průrazné střelné zraní, půl. Tak to se mi taky líbí. Nadvláda ledového dvora, wow. Ledový hranol, munice pro ledovou stráž, změna síle magických rezerv. Plus 15%, když se zvyšle. Vylepšené hlídky, kapacita místního verbování, tak to se mi taky líbí, ale zatím si tu dáme, kde to je, tu chladírnu teda, jo.
Budeme pěkně chladit. A tak mě napadá, že já jsem mohl verbovat, co? Ale tak kašleme na to a popojedem. Doufám, že se u Gerslevu neobjeví žádný sajraj, tady bychom potřebovali nutně vyřešit. Jep. Jep. A vypadá to, že se tam jenom spawnul hrdina, který se snaží začít verbovat. Pyrovo vítězství. Ale nepovídej. No, tak jdeme zase do bitvy. Vypadá to, že tady na začátku budeme muset bojovat i takovéhle trapné bitvy, ale tak co naděláte? Ledová stráž meče. Ledová... Já už nemůžu mluvit. Ledová stráž je zdatná stejnou měrou v magii i v boji a proto vykonává neústupnou vůli samotné carevny. Hybrid. Protipěchotní popáleným razem. Zajímavé, že Kislev už téhle době tady má takovéhle hybridní jednotky. Jsou očividně technologicky napřed. A my budeme útočit takhle blbě zprava. A zase je to jenom takový šnek, ve kterém ani nevíte, kterým směrem se má ten lid vydat. A jo, co už. A nebo taky ne. Budeme rovnou doprava a zahájíme bitvu. Tak, vezmeme pěchotu, dáme do jedné skupiny. Proč mají ten strážní režim? Já jsem si to tam snad někde zaklikl, nebo je to potom posledním patchi, tak? Už mě to rozčilovalo během prologu a tady je to furt. Tak, takhle by to mohlo být. Zrychlíme to. Ať tady nejsme samozřejmě až do večera, ne že by teďka už nebyl večer, ale troška rychlosti se bude hodit. No, ta ledová stráž dostřelí vážně daleko. To se mi líbí. No a patrně vezmu ledovou stráž bokem. Dám ji sem. A tyhle z ty experty dáme sem. Naše hrdiny dáme doprostřed. A tamti zmeci jsou tak akorát. Wow, co to je tady? Surprise, motherfucker. Maradéřští kopiníci tam vyrazili skoro odnikať. Naši kosaři jim dávají taky dobře na zadek. A vezmeme teda naši ledovou stráž a vyrazíme trošičku víc dopředu. Jojo. Tady chudáci marodéři furt vymýšlejí nějaký kraviny, ale tamhle stojí další kopiníci, kteří se stanou terčem našeho útoku. Dobrý, tady si nějací dementi řekli, že bude dobrý nápad, aby na nás zautočili a pobíhali tu jako střelené kačky. Ale na nás útočí tamhle ta věž, takže my se posuneme. Ježíš, takhle určitě ne, hoši, takhle určitě ne. Dáme normální rychlost, a v tom není takový bordel. A carevna půjde s ledovou stráží a ledová pana půjde s kosarama. Tady dáme naši jízdu a tady dáme naši ledovou stráž. Vás dáme sem, nebo tebe dáme sem. Dáme si zrychlení. Dobrý, ještě na pozice, to cejpá sakra. A co ty umíš vlastně? Počkej, tady seš. Útok soustředěný na středně velkou oblast. Tak tam zakástí. Jsou zvědavej, to by mohl být nějaký ledový déšť nebo něco takového. Krupobytí, no teda. Tak ale to kouzlo by taky mohlo začít nějakým způsobem fungovat dřív než od tamať odejdou, že? To může být pak následně dobře efektní, až se nám podaří je navázat na kontaktní boj. Tamhle střílejte. Tamhle střílejte a to má náměstí kde? Tady nebo až tamhle? My každopádně půjdeme až tamhle nahoru. Si s náma tahle jednotka nechce bojovat, tak jako nemusím, je to jedno. Já se přesunu s lehkostí tamhle. A máme už po druhé to krupobytí, takže ho dáme sem. Fuh, tady to naši kosaři dobře drží, jo. To je dobré, to je hodně dobré. Tady buffneme naši jednotku. Wow. Co tady ti? Ti dostali nějaký zásahy od koho, sakra? Když tamhle bojovat na blízko. Ale ne.
Takhle. Na blízko, hoši. Teď už na blízko. No. Vidíte, jak jste šikovní. Tak. Pošleme tamhle. Sice jsou to kopiníci a není to moc uvážený krok, ale co naděláte, že se mnou. Tady byla vyhlázená jednotka kosarů teda. To zatím patrně bude stát ten jeho generál. Maradérští lovci pochybuju, že by byli něčeho takového schopní. Ale my tady postupujeme úspěšně na hlavní náměstí. Dobrý, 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 dobrý. Tady akorát drží pozice nepřátelský generál. Ale mohli bychom semka přesunout tu kočku teda. Běžte tamhle, ti zmeci se jsou takhle vyhýbat, tak ať se vyhýbají. Kašlu na ně. Ne, turma třeba vy, pakoši. Jo, pokud jim to člověk nezadá naprosto přesně, tak oni vůbec nevíjou. Jsou úplně clueless. A ledová pana. Oni už se někam přesouvají, chudáci. No, super teda. Sedněte toho jeho generála, to je primárka. A náš sněžný leopard už bude za chvíli na místě a pošleme ho na nepřátelského generála. Tady zabereme tohle náměstíčko a naše jezdec ho zabere centrální náměstí. Dobrý. Jež tamhle. Už to máte? Mohli byste stát ale tak nějak... Takhle. To by šlo. A carevna půjde bokem sem. Tady to taky zabíráme. Dobrý, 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 dobrý. Super. Co ten leopard? Tady s ním bojuj. A ta ledová pana. Hej, ta to moc nefíluje. A bojím se i o našej kočku. Jestli to zvládne proti tomu. Že ona není zrovna dělaná na souboj proti jednomu. Tak, tady to máme zabrané a půjdeme teda opatro výš. A vezmeme jí carevnu. Jep. Tady jsme, by se dalo říct, to projeli na plné čáře. Na to, kolik nás bylo, tak... Fuuu. Nečekal jsem, že to bude takový oříšek. Ale tak nevadí. Hlavně, když nezabijou tu kočku, nebo... A je zkus do něho taky sekat. To mohli bojovat jako dva proti jednomu. To mohli zvládnout. Zpomaluje. Takhle si stoupněte. Co holka? Tak už by to mohlo vzdát, ne? Jo, ta zdrhá teda, vzdala to naše. Ten jeho mamrt se furt drží. Já zkusíme zdrhnout s kočkou, než se jí něco stane. Stejně musí nahoru za naší ledovou stráží. Tak, tady jsme je trochu převezli. A co dál, čeče? Jsme tady dostali trošku na zadek. Ježíš Maria, tak tady je druhá cesta. Když svůj, abyste šli dozadu, tak si to můžete obět do... No, to je jedno. Asi to prostě od nich chcou moc. Ale nezlobím se raně. Tak, co s tebou, holka? Tak, tady ti dostali dobře na zadek, to jo. A naše kochka, ta úspěšně zdrhla z města, tak může zaučet tamhle do lesíku, aby se jí nic nestalo. A tady bych čekal, že naše ledová stráž si s něma asi celkem lidu poradí. Vím, proč máte zase ten guard režim? Já se budu muset mezi čase podívat do nastavení bitvy. A vzhledem k tomu, jak se to tady vyvíjelo, by mě zajímalo, jestli vůbec ta ledová pana přežila. Marodérští lovci, tak běžte po nich. Vy si stoupněte takhle a zrychlíme to. Hejte do nich, by mohlo mít kýžený účinek. Jo, obrátili se idioti a najte do tady těchto expertů.
takhle, ale... Jsou jenom lovci, ti by se měli hnedka rozprchnout, dobrý. Dobrý, ten je generál, už se taky hroutí. Dobrá práce. Je tady ještě někdo, kdo by chtěl s náma bojovat, nebo tak něco? Ne. Tady rozhodně ne. No, já bych tam rád poslal carevnu, ale vypadá to, že na ní někdo útočí i z dálky. Zkusíme kočkou doběhnout do centra. Hejte do nich. Sakra, sakra, taková jednoduchá bitva v úvozovkách. A jak se to dokáže zkomplikovat? Najděte do tam těch expertů. Super. To tam ani nemusíme obsazovat, protože to bylo už námi obsazené, takže bychom to jenom deobsazovávali. Dobrý, dobrý. A kdo tady klade odpor? Zkusme to... co se stalo s tou kočkou? Hej, řekněte mi, že ta kočka umřela. Jo, já se ze sebe zblázním. Taká jednoduchá bitva a jak to dokážu podělat? Ne, nechci přijít do jezdectva. Ne, nechci. Tady umřu, umřu tady, bože. Dělej, dělej, dělejte. Jo. Moje zdestvo dostává hrozně na zadek. Se dobrý, jak tady střílijou nepřátelé přes ty budovy. Ale... Tak už to prostě je nastavené, ale vůbec mi nějak neštimuje, s kým máme ještě bojovat. Byl sice předtím ten nepřátelský generál. Tak ale honem s tím. Nebo mě tady zlikvidují jenom ty věže. Dobrý. Dobrý, dobrý, dobrý. Většina města už je naše. Víš tamhle. Střílejou po čem? Tady těhle? Si děláš srandu. Zapte ho. Normálně ho zapte. Jo, je mrtvej. To mi ještě říkej, že tady ještě někdo s náma chce bojovat. My už nemáme skoro ani čím bojovat. A vítězství. Vysvobozující vítězství. Vážně obdivuji, jak jsem na začátku říkal, že budeme muset bojovat i tyhle z ty jednoduché bitvy a podívejte se na to. Vážně třetí díl udělal i z obléhání obyčejných měst na prostej horor. My to mohli udělat nějak jednodušší, ne takový jako nahoru, dolů, tam, do řitě, doprava, doleva. Mohlo by to být udělaný nějak jinak, než bych sám věděl jak, ale prostě jinak. Svitek zaštítění, odolnost vůči zranění plus 20%, to by se mohlo hodit. Jo, takže ledová pana je mrtvá, kosaři jsou mrtví, jízda je mrtvá, kočka je mrtvá. To je super začátek a my tady dáme jenom obsadit. Super, a tady si postavíme rovnou nějakou aspoň základní budovu na kosary, ať tu můžu verbovat aspoň nějaké základní jednotky. Co tady dál máme? Mrazivý štít, ten se bude hodit, protože naše carevna dostává hrozně na zadek. Jep. Tak, zničení frakce, to je super, a jak jsme na tom zverbování? Jo, to máme Dazhovy meče, domoviny. Super, to je ta jedna proslulá jednotka, kterou tak s velkou pompou přidali pro každou hratelnou frakci. Za mě teda nic moc, to byl jenom takový ani placebo efekt se to nedá nazvat, takový trochu trapas podle mě, ale tak dobře. Přesuneme se semka, ať tady můžeme naverbovat nějaký lepší jednotky, ještě předáme tak, to bude celkem fofr. Jak jsme na tom teďka s verbováním vlastně, ukáž. No, jenom tohle sto. Tady bychom mohli verbovat aspoň nějaké... Jo, obrněné kosary. A tohle... Průrazné zbraně pro boj zblízka, speciální střelná zbraň, zbroj. Zbroj a štít, speciální střelná zbraň. Takže asi půjdeme po těchhle z těch, ti vypadají líp. Předáme tak.
už se nám zase bude nějakým způsobem aspoň trošičku rysovat armáda, protože to, co nám zbylo po té bitvě, tak to bylo hodně trapné. Super. Co tady dáme teď? Já bych dal zase tyhle ty dva experty. A tady to vypadá, že v blízké budoucnosti nic moc zvláštního nepostavíme. Já bych dal tohle z toho a ti kosaři za něco stojí, protože to bude takové srdce naší armády. A tady máme nepřátelskou armádu, se kterou se budeme muset vypořádat. Wow, 12 jednotek. Většina jsou střelci. No, ne střelci, ale jsou to lučišníci z řad kosarů. A my teda chceme kosary, hybridní jednotka. No, jako strašně hybridní jednotka. To mě bude lepší mít hromadu téhle z té pichoty, než hromadu nějakých lučištíků, kteří stojí úplně za prd. Co pak bys chtěl, bratrstvo Medvěda Kislev? Vojenský přístup, jejich nabídky. Do toho můžeme jít určitě. Aspoň budeme mít konečně nějakého spojence. A jak se rozkládá tahle ta provincie, kterou jsme začali zabírat? Ten Gerslev, jo, tady spousta zase úkolů. Volkskrat, Igerov a pevnost Jakova. Tu si pamatuju ze druhého dílu, pevnost Jakova. Nádhera, takže tohle je ona provincie, kterou bychom chtěli relativně zabrat. Tady jaká posádka v Kislevu? No, vypadá to celkem dobře, tohle je carská stráž, carská obrnění kosaři, jo. Vypadá to, že budeme mít s takovou armádu jenom pěšáků. Ty seš kdo? Elena Zakarova. Obchodní dohoda, tak na to rozhodně přistoupím, obchod je vždycky vítán. Jo, a my co? Kerslev. Tady to bude trvat 4 tahy, než to nabere jedničku. A tady jsme na tom jak? Taky nic moc. No, to jsem měl možná promyslet, než jsem tady začal stavět tyhle si nářezy. Ale co se dá dělat? Nebo, že bychom to svěřili technologiím, teď vyzkoumeme tohle a pak půjdeme na léčení. To nám dá aspoň plus 5. Mohli bychom zrušit tohle. A co tady bylo na ten růst? Na ten růst tu bylo tohle. Cech kameníků. Tak to tady postavíme. Zbouráme tuhle tu záležitost a půjdeme na ty kameníky. Ať máme nějaký růst a s tím růstem máme vyšší úroveň města a samozřejmě následně potom lepší jednotky. Tak, teď dáme teda tyhle ty idioty. No možná by bylo lepší ty druhý idioty. Jo. Předáme tah a zkusíme vykutit, kterou oblast bychom nepříteli sebrali. Obchodní dohoda, jo. První obchodní dohoda směrem do říše. A vyvinuli jsme novou technologii a půjdeme teda na to léčení. Což nám dá nejen rychlost doplňování jednotek, ale i nám kýžený růst. Tak, přesuneme se tady na hranici a doufám, s trochou štěstí dobijeme ten Igerov, že tam celkem dost nepřátelských jednotek, takže předtím určitě budeme verbovat. A tady jsou ogři. Ti se budou hodit a naverbujeme tyhle dva kosary. Tady dáme teda budovu na růst, to bude tahle sta, a předáme ta. Stavět se sice bude dva tahy, ale co se dá dělat? To lepší, než tady čekat třeba další 100 tahů navíc s tím růstem. Sice přeháním, ale nejsem zas až tak daleko od pravdy. Půjdeme sem. Igerov. A, těsné vítězství. Budou vyhlazení ohři, chci to bojovat. Já když to dám na automatiku po tom debaklu, co jsem předvedl minule, tak se mi akorát česi vysmějou. Takže to budu muset bojovat for real. Teď máme daleko podle mě i lepší složení armády, protože ta kočka je sice dobrá, ale ta kočka má bonus proti velkým. Takže pokud jako tu kočku nepošlete na obra, tak není zas až tak dobrá. Možná kdyby nepřátelský šlechtic byl na koni a pak by byl brán jako velký, tak by ta kočka mohla být efektivnější.
No a ta ledová padá, to kouzlo bylo jako super, ale je to takový, jak když prtne trochu, no, protože jako než to zakástíte, tak nepřítel už je dávno někde jinde. Tak, síla magických rezerv 13. Dobíjení blokováno, zájme rozmisťování, nebudem tu vymýšlet kraviny. Kosary dáme do jedné. Tyhle do jedné, Ježíš Maria. Hej, to musí být někde nastavení barvy spojenců, výchozí, běh, výchozí, strážní režim. Juhu, prvé změny. Super, tak už by mě to nemělo dále otravovat, protože ono je daleko lepší, když vaše jednotky automaticky nepřátelé pronásledují, než když tak nečiní, protože to je pak úplně psycho. Se divíte, proč vaše jednotky furt někde stojí a čumijou jak dementi. Tak. Budete takhle, kluci, a za vás dáme ledovou stráž, tady dáme carevnu. A tady to vypadá na nějaký super ichtily. Kosový štít děr vyšší, sakra. Ach jo. Kosový štít. Úplně vypadá jak z Kosova. A jak se nám teda rozrůstá mapa? Nebo rozrůstá, rozprostírá. Tady máme hlavní zabírací bod, tamhle nahoře vlevo. Tohle už vypadá jako konečně něco nového. To předtím bylo zase jedno ze starých psych, kterým už jsem si musel projít. Super, co to tady stavijou? No, tak vás tam pošlem to rozmlátit. Byl bych rád, kdybychom postupovali tímhle směrem dál. To celkem jde tou střelbou, jako nic neříkám. Kdybyste se mohli přesunout tamhle a rozstřílet jim držky na blízko pěkně. Tady jak rupne ta hradba, tak budou asi hodně překvapení chudáci. Jo. Ti tam jenom, jsme tu jak razí, budou postřílení chudáci. To je co? Obrnění kosaři, no. Chudáci. Vypadá to, že pro nás má ještě nějaké překvápko a my akorát teda vezmeme tuhle pěchotu a dáme ji takhle. Ne. Asi takhle. Kosový štít děr vyšší. Super, střílíte do nich. A vzal bych naše lučišníky a dal je sem, protože na ty jsem prakticky zapomněl. A vezmeme naše ogry a nacpeme je dovnitř. Tady máme naše ledové stráže. Pojďte sem. Pojďte tam. Jestli se chcou prát, tak jim můžete střílet klidně zblízka do ksichtu, mě to vadit nebude. Jo. Tady naše jednotky už jsou prakticky bez munice, takže já je tu rozmisťuju takhle je úplně zbytečně. Tahle se teda střílet ještě může a tam ta taky. Ale ledové stráže by mohly užít sem. Ty vyfič. Carevno, běž sem. Vystujte takhle. Dobrý. To vypadá, že ty děrviše za chviličku postřili, jo. Naši ogři tady rozpoutali chaos. Nádherná práce. A tohle je co? Tohle to jsou nějací další kosaři, který by mohli už dávno bojovat vevnitř, že? Super. To je ta jednotka stažených kosarů. Já už jsem si říkal, kdo mi tady co kam zdrhá. Jo, aby, pojďte sem, dobrý, bychom měli, ogři, jak se zdá, se dobře baví. Vy pojďte sem a ta ledová stráž má v plánu střílet ještě dneska, nebo to nechávají na zítra. Dobrý. Tak, tady taky, jak se zdá, postoupíme kupředu, ještě. Tak, už
můžete stát takhle. Vypadá to, že tentokrát se mi daří, i když to bude asi hlavně způsobeno tím, že mám přesilu v jednotkách. Ono ani jako nepotřebujete přesilu v číslech, ale jako v jednotkách je to vždycky úplně to nejlepší. Hlavně když máte koho kam poslat, protože jak pak máte takovéhle město, kde je spousta uliček a nemáte to čím ucpat, tak to je úplně pak v pasti. Jděte tamhle a vy... sem. Jep, to bychom měli. Dejte jim. No tak, uhřít si. Carevna je na tom celkem pohodě. Ta si užívá tady takové malé soáre v pozadí. Běžte tamhle. A vy máte ještě munici? Jo, někteří z nich mají munici. Takže se tam můžou nadrbat. Ty běž tamhle. A ledová stráž, je potřeba ji nějakým způsobem přesouvat asi určitě. Tak běžte tamhle rozbít tu zeď. Tady se nám snaží vlízt do zad, to si děláš srandu. Dobrý. A my si vylepšíme tady tu jednotku, teda když ji takhle zkusili rádoby ambushnout. Řekl bych, že tahle ta zábrana padne 1-2 pod ranami ogru. Pro ně je to jenom taková menší obstrukce. Dělej. Ale no tak. Kam zase jdete? Oni šli někam žrát, já úplně to vidím. Úplně vidím jak... stal bych si sváčů. Kurňa, hej, běžte tamhle. Sarem. Jo, zafoukáme tady na ně, co hudáci. Dobrý. A obsadíme tady na městíčko. Do toho přesuneme tyhle ty kosary. A vezmeme naše lučišníky a možná to pošlem tamhle. To zní jako plán, aspoň prozatím. Jo, naše lučišníci napadli tady tyhle z těch chudáky ze zadu, takže ti teď asi jsou hodně překvapení. Ty běž sejmout nepřátelského generála. My máme naši ledovou stráž, takže ji dáme semhle. No jako bychom mohli ty věže odstřelovat z dálky našimi střelci, ale to by bylo asi zdlouhavé. Takhle mám aspoň pořádný ztráty a můžu se nad tím rozčilovat, jak jsem neschopný. Ještě tamhle. Ogrové už jsou stejně tady a běž tady. A vítězství je naše, super. Končíme bitvu. Ja. Miluji ten cinkavý zvuk po bitvě. By si dal klidně i na vyzvání. I když, no, na vyzvání, spíš jako na zprávy. Teď ještě to je nějakým způsobem vyfiltrovat. Což asi taky nebude nějak extra těžký, ale musel bych se tomu věnovat a nevím, jestli se mi chce. Někteří říkají, že je kyslev naživu. Vlast, která pečuje o své obyvatele a brání je v časech války. Cizinci tato tvrzení považují za klepy starých babek. Ale ti, kdo spatřili, a zbytek už se nikdy nedozvíme. Co tady máme? Válečný praporec. Velení plus 8. Podporovatele minus 2. Ale no tak. Pokladnice 700, to se bude hodit. Tak to tady obsadíme. Jap, co tady máme? Získaná oddanost 1, získaní podporovatele, vládnutí, nákaza. Taky se bude hodit. Nádhera. Co s tebou, Kataríno? Ty máš level, takže bych ti dal smrtící mráz, ať máš nějaké ofenzivní kouzlo. A možná bych ti ho měl dát na dvojku, že? Tak, tady máme co za úchyly. To jsou ogrové. Někdo by je měl vyhnat zpátky do hor. A tak jsem tam viděl klan Molder. Skoro jsem zapomněl, že se s nima budeme muset nějak vypořádat. Že to bude takový náš hlavní průser tady. Tak, v Kyslevu se nám konečně postaví ona budova, kterou jsme tak nutně potřebovali. Na zvýšení
růstu a můžeme ji zároveň vylepšit. Tak a teďka máme kolik? Za 6 kol tam bude přebytek a zároveň za 3 kola se to vylepší, takže pak už to bude vážně odsejpat, jak se zdá, až letit v posádce se nepřesunou, tak o tom víme samozřejmě a tady můžeme už, jo, můžeme přes globál. Zbroj a štít, speciální střelná zbraň, zbroj. Tady tíhle z těch by mohly být trochu víc unikátní, protože jako máte obrněné kosaři. Jako chápu, že je to taková ta klasická verze základní a oboruční zbraň, ale pak víceméně stavíte vždycky ty s oboručkama. Protože jestli je to jako midgameová jednotka, tak potřebujete aspoň, ať má průrazné zbraně pro boj zblízka, kdyby se stalo, že se potká s nějakou endgameovou jednotkou. Yep. Tak, to bychom měli. Tohle z toho odklikneme, ještě předám tah. A vidím to pomaličku tak, že budu končit s touhle epizodou. Kdybych byl trochu schopný a našel telefon, tak bych se hnedka dozvěděl, kolik je hodin, protože mám zasnuto a mám tu ručičkový klasický hodiny a vůbec na ně nevidím. Tak, místo posledního odpočinku na břeji Urské je vyplavená kostra obrovského medvěda. Je dokonce větší než ten nejmohutnější válečný medvěd. Kosti jsou dokonale čisté, zcela neporušené a nenesou žádnou známku rozkladu. Zajisté se jedná o znamení Ursunovo a my na něj musíme se zbožnou úctou odpovědět. Diskrétní pohřeb, velká hranice, patriarcha anebo oddanost. Hej, já bych zkusil toho patriarchu, ať máme zhruba představu, co patriarcha umí. Burácející řečník, jo, já jsem měl vlastně v tom prologu. A on je to takový hybrid, ale asi by se hodil. Takže vezme svou fousatou řiď a přesune ji do Igerova. V Igerovu, ne, Gerslev si vylepšíme. Jak si vylepšíme Gerslev, tak budeme moct vylepšit budovu na vojáky a budeme moct verbovat aspoň něco, co nějakým způsobem připomíná vojáky. Protože zatím v téhle provincii můžeme verbovat jenom takovou vidláckou verbež. Vyvinuli jsme novou technologii, to se taky bude hodit. A jo, co si dáme jako další technologii? Pohybový dosah, náklady na stavbu minus 25% pro budovy posvátného čeho? Vozdu? Šmary, my tady zase máme nějaký les. Zbroj plus 10 pro saně. My tu žádné saně zatím verbovat nemůžeme, takže to mi vůbec nepřipadá jako dobrá volba. Disciplina ledového dvora odmyká. Tak zkusíme tohle. Uvidíme, jaká je ta výcviková pozice u ledového dvora dořitě. Když se už naučil mluvit, tak by to bylo super. Jo, ledový dvůr. Ledové pany. Hrdina. Jo. Tak to jsou zvědavej. Doufám, že budou stát za to, tady ty speciální ledové pany. To nebudou žádné kravky, ze kterých mi akorát bude praskat žilka v mozku. A ještě bych udělal konec tahu. Sice už bych se měl někam přesunout. Hele, Kyslevská ta, teda Kyslevská, Katajská karavana je tady, sakra, jsou fakt úplně vydrbanej v té hlavě. Tady by pevnost Jaková je teda ve vlastnictví ogru. Což by se mohlo jevit jako problém, ale není to problém, je to právě řešení. Protože kdyby nepřítel byl ještě tady v pevnosti Jakově, tak my bychom museli třeba sem a on by mohl přijít takhle ze severu. Takhle, když jsou tady ti ogrové, tak nás sice taky můžou napadnout, ale je to daleko menší pravděpodobnost, než když tam máte někoho, s kým už tu válku máte. Takže je super, že my můžeme postupovat dále na sever. A za jeden tak to tak bude vylepšený, to je dobře, to je moc dobře. Akorát tady, jopí, tam to taky vypadá, že už se to trošičku rozhejbalo. Předáme teda ještě tah, když už je to zrovna taková ta část, kdy jenom musím předávat tak, aby se udělali určité věci, které potřebuju, tak to uděláme takhle na konci epizody. Tak, tohle si to postavíme a můžeme ještě něco, můžeme budovu na jezdce, ta by se určitě hodila. Posvátný hvost.
Rychlost doplňování jednotek, pravděpodobnost úspěchu přepadení, tak to je taky dobrý. Nákaza minus 1, přímý ze statku plus 10. To zní zajímavě. Držiště. Jo, takhle. Tak, to se mi líbí. Co to tam bylo, sakra, ještě? Tohle z toho? Jo, to je jenom na vládnutí. A to budem taky asi, jak se zdá, využívat. Já bych ale postavil něco na vojáky, protože vojáci jsou přesně to, co teďka potřebujem. A jak, kolik tahů se to bude stavět? 2 a 1. Super, takže můžeme vlastně předat tah. Co to? A? Vojenský přístup? Vojenský přístup. Já bych tomu přistoupil taky vojenský a poškrábil to. Igerov, co tady? A jízdní lučišníci, to může být zajímavá jednotka. Viděl jsem je v multiplayeru. Ale takhle ještě kampaní ne. Ne, že bych teda jako toho měl hrozně nahraný, jo, za Kislev, ale víte kam směřu, doufám teda. Garslev, proč, když tady máme, jo, jsou tady, jsou jenom idiot. To jsou jenom kosoviští dervíši, no, předsunuté postavení, tak to je zase výhoda. Tak je postavíme, je to přece jenom jízda a jízda se bude hodit. Tak, tady půjdeme na třetí úroveň, takže se budeme moc dostat ke střelcům, tady se dostaneme k tomuhle, tady se dostaneme takhle a tady se uvidí, co postavíme. Doufám, že už to bude nějaká vylepšená budova, nebo budova na vylepšenou nějakou speciální jednotku, kterou bych rád naverboval. Je mi úplně jedno jakou, hlavně když to bude nějak speciální. Super, prsten hvězdného železa. Tak, vezmeme carevnu a vyrazíme tady přes jeden most k mostu druhému. To trošičku bez nápadu, a co je to tady za bordel? Tady jsou nějací chaosáci, tady jsou nějací kysleváci a tady jsou taky kysleváci. Super. Doufám, že tady tenhle ten mamrd je zrovna na cestě někam ke Kislevu. Protože jsem si, teda jsem si, nejsem si úplně jistý, jestli by... to nechci, co je to tohle? Příkaz probuzení země 2% přímo navíc. Tak do toho půjdu. Že si nejsem úplně jistý, že by se Kislev byl schopný ubránit. No, uvidíme. Když tak se budeme muset stáhnout. Co pak by si rád? Obchodní dohoda, tak to jo. Řekl bych, že v rámci téhle kampaně bude taky celkem těžké udržet naživu naše říšské spojence, kteří jsou na jihu. Tak, doufám, že tady není takové přepadení. A Pyrhovo vítězství. Umřou. Ogrové budou na umření, ale já se tady nebudu zdržovat, jenom to prdnu na automatiku a obsadíme to. Super. Volskrat. Jo, takže tohle zbouráme, protože tamhle máme lepší, už vylepšenou budovu. A carevna má level. Takže jí dám mrazivé čepelě, ať může podporovat i naši pěchotu. A zároveň má level tady patriarcha, takže patriarchovi dáme co? Bonus začelní útok, to je zajímavé, síla zbraně, to by se mohlo hodit, mohli bychom z něho mít nějakého hybridního hrdinu, který by nejen podporoval naše vojáky, ale byl by třeba i v rámci možností nějakým způsobem schopný odrovnat nepřátelského generála. Sice od něho nečekám, že by šel a třeba rozbil hubu Scarbrandrovi, ale kamenné lebky, bratr... Super, tak to jsou ti ogrové, o kterých jsem si říkal, že je super, že ovládají tu pevnost Jakovu a že s nima nejsme ve válce, takže můžeme jít na ten Volzgrad. A mezi tím bratrstvo medvěda nebo kurňa čeho si řeklo, že je nejlepší čas jim vyhlásit válku, takže my tady teďka máme válku a oni s náma, jo, určitě nebudou chtít mír, což je super. A tady bych postavil tohle z toho, kdyby to ale jenom šlo. Takže já bych tady postavil něco na... Růst a vládnutí. Igerov. Igerov je kde do říti? Igerov je tady. Tohle nám dává teda podporovatele, oddanost a další záležitosti. A můžeme tu postavit něco na vládnutí, generované příjmy a tak. Tak tady postavíme tohle.
Problém je, že než se tam přesuneme, budeme muset vyřešit tuhle nepřátelskou armádu. Sice to s něma už vypadá tak, že by nás možná vzali na vědomí, jako své svrchované pány, ale ještě nám to bude chvíličku trvat. A pak tu máme tyhle ty mamrdy, které musíme taky porazit. To celkem v pasti, jsme i celkem na mizině, takže to bude hodně náročné. Doufám, že nám ty bitvy, které jsou před náma, vydělají dost na to, abychom se pohli z místa. A doufám, že nějakým způsobem, když vyřešíme tohle, předáme tak, nikdo nezautočí na ten Igerov, nikdo se tady tak jen tak nespawne, jedna z těch ogřích armád. A my budeme mít čas ještě pořešit tyhle ty Norskany a poté se přesuneme zpátky k Igerovu, kde bychom to mohli ubránit. Tady, jak se zdá, na jihu jsou nějací upíři. Tak to bude asi taky dobrá osina v říti. A máme tu někde, kde si můžu říct, že je to v klidu. Vypadá to, že tady. Tady to vypadá, že tam vládne ta rozumná žena, která za náma přišla s tou dohodou o obchodu. A jak jsem předtím říkal, a pak tak neučinil, tak já tady tuhle z tu epizodu přesně tady zaříznu. Doufám, že se vám tahle epizoda líbila. Pokud jo, tak mi prosím vás dejte like nebo i odběr. A když mi dáte odběr, nezapomeňte na zvoneček, ať vám neuteče nové video. A uvidíme se u další epizody. Do té doby samozřejmě zatím čau.